Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. My pojedeme ještě jednou s naším demonologem, který má balíčku Endgame bose. Kartu je třeba otestovat. Nedávno jsme zjistili, že proti swipeu je hodně zranitelná. Swipe zabije i toho impa, který se vylíhne z Endgame bose, protože jak se zdá, se to nejdřív vylíhne. Takže v následujícím kole se aplikuje ta druhá část swipeu, to ubírání jedna všem zbylým. Takže to zabije rovnou i to vylíhnutý. Tak, zombie je pěkná věc na začátek. Co je tohle za typ bojovníka? Může to být klasické, ale v dnešní době se tady potlouká spousta bojovníků, kteří jedou s berserkama nebo s Grim patronama a mají tam Warsong Commandera, aby měli všechny tyhle příšery charge. A tohle naznačuje, že by to mohl být jeden z nich. Trochu ubrat, jako třeba až ta zombie na sebe vydělá. Archan, ty chce na nás vytahat věci. Můžeme tomu zabránit. Myslím, že to to stojí. Ale myslím, že místo toho nějaký karty. Shade necháme asi zatím skryto. Potřebujeme nějakou tajnou zbraň. A kdybych ji teďka odkryl, tak umře na skoro cokoliv z bojovnických zbraní. Fajn. Podávku celku. Chce si tahat další karty, tomu už asi nezabráníme. Demon Wrath. Myslím, že ne. Teď jsme za obranou. A myslím, že si ještě pořád už jejich nechám. Může mít execute. Možná příliš hamouním, jo, ale... Zatím jsme docela v pohodě furt. Počet karet nepřátelský roce je trochu nepříjemná záležitost. Rozhodně to bude kombo válečník, nebo to, jestli hraje Grim Patrony všechno okolo, nebo ne. 4. Budeme zlobovat. A co budeme dělat dál? Asi to odkryjeme, protože se mu to moc rozmáhá. Mně nebude bolo. Příjemný. Mro. Co když přežije Emperor? Nebo Shade? Budeme k tomu ještě čáhat, dostaneš čáhat. Hm.
druhá část, tenhle moment. Tak, ale ještě tady máme Dread Infernal, ale mně se zdá, že když zahrajeme Demon Wrath, takže náš Emperor přežije, což je jenom s jedním bodíkem, ale všechno ostatní bude pryč. To přihodíme na třeba. Tak ona tak nám možná ani nezabije. Tak, další slevy, ne že by byly tak výnosní se 4 kartama v ruce. Možná mu nepřišel Warzone Commander. Což je naše štěstí. Doktor Boom? Má 7 many. Kdyby přišel Doktor Boom, bylo by to pro nás špatný? Nebylo. No, dobře, to konec let, stejně už je nepotřebujeme. Bylo fajn. Takže já teďko nemůžu zahrát. No, bych to zahrál takto. Tak. Jsem nechtěl ubrat. Nějaký důvodu jsem mi vlastně nevyšla mana, že jo. Sakra. A už tam jsem tam dal tu dvojku útok. Je špatný. No, já už vždycky máme dílnu, ne? Za ty teda fungují, no, co se dá dělat. No to je vlastně jedno, stejně to všechno pomře. To a poslední jeho, bude muset zabít ručně. Fajn. No ano. Tohle je moc nebezpečný tam nechat. Počkat, kdybych, když zahrajil Dread Infernal, kolik se tam vejde věcí? Myslím, že je to vhodný zahrát Dread Infernal. Počkat, zvoní se mu, vylíhne se mu podle mě jenom jeden. Takže teď asi nebudou mít místo kam dávat. Tak jenom jeden, fajn. Tohle to má být po dva jenom. Takže tohle můžu beztrestně zabít. Počkat s tímhle nebo... Přijít, tak já myslím, že obětuju Loteba. No, Tak je to mizérie, obětujem asi Loteba. Je to démon. Tohle by stejně nebylo hodný pro něj. A tohle chci hrát z ruky a ne přes automatický. A vytáhnutí. Ale ne, dáš výborně. To mě láká zahrát takhle. Odhali spřed. Na který ho dáš, Big Game Hunter, máš tu, no samozřejmě na tohle, jo, ale... Jo, nemáš. Ty jsi mrtvej. 16. Možná ho máš, možná ho lovíš teprve. Teď máme Soulfire. Loví, ještě pořád má dost maně na to, aby dal Big Game Huntera. A všechno našel. To byl pěkný závěr. 3 démoni. Úžasné síly a ploše. 25 a 4 měli ještě z ruky. No, to bylo potěšující závěr questu. Povedlo se mu udělat komba, ale nepovedlo se mu vyhrát. Tak zase příště.